dlouhé době, když vytejte Mlkovicí, ale ta doba není tak dlouhá. Není to tak dlouho právě, není to tak dlouho, ale víte, že jsem jezdím rád. Já do Boskovic jezdím pravidelně a dokonce i na Husí slavnosti jezdím pravidelně. Mám Boskovice moc rád a vím, jak se město rozvíjelo pod vedením ODS v době, kdy byl pan Dohnálek starostou a jak je potřeba na to navázat. A věřím, že to vidí, to, co vidím já, vidí tady i voliči a že po volbách budeme moci se opět rozvoji Boskovic věnovat. No tak chtěli bychom postavit novou knihovnu, chtěli bychom postavit sportovní halu, chtěli bychom řešit dopravní problémy, ale to umíme jedině ve spojení se státem a s krajem. Ale jsme odhodlání pro to něco udělat. Tady je výstava, která se udělá každý rok. Vítám vás tady na výstavě drobného dědictví. Děkuju. A je to krásné. Já vás tam zdraví ODS. No, jasně. Dobrý den. Já jsem taky ze Ostravy, budu volit ODS. Budu, výborně. Budu. Kandidujete? Ano. Tak to je výborný. Teda není lhostejné, co se jako v našem okolí děje a myslíme si, že jako mladí lidi taky by si měli možnost podílet se na tom vlastně rozhodování o naší budoucnosti. Já si myslím, že nám všem jsou tady blízké ty hodnoty. A je to prostě politika, která je nám blízká. To, že tady máme mladé členy, je dobře a je to trend všude v České republice. Tady jsou v Boskovicích, ale i na kandidáce, což mi připadá výborné. Spolu se zkušenými politiky, pan Dohnálek byl tady starosta a zase bude po těchto volbách. Takže no, tak my máme, to věříme. Spojujeme mládí a motivaci a ambici ze zkušenosti a tak to přece má být.